Za sedmero řekami, sedmero horami se narodila Sněhurka do velmi starého království. Jak moc staré království to bylo? Zhruba 4 hodiny. Sněhurka během života poznala trpaslíky. Ale až potom, co jí chtěl zabít Macecha. Sněhurka žila doma se 7 trpaslíky, co měli doma 7 postelí, 7 židlí a 7 stolků. A z toho plyne, že Sněhurka u nich měla kulový a ještě musela spát na zemi. Jednoho dne dorazila k domům trpaslíků zlá macecha Sněhurky a Sněhurce nabídla tohle ne vůbec otrávené jablko. Mně to nedávej, já hraju trpaslíka, ty hraješ Sněhurku, ty si ho hezky sněz sám, hop. Sněhurka si kousla do tohoto velmi sladkého jablka. To jablko je plesnivý. Řekla Sněhurka. Říkám já, co jsi to koupil za plesnivý jablko? Poté, co Sněhurka sjedla jablko, odpadla na zem. Jo, jako tohle schnilý jablko ze stromu. Už to vypadalo se Sněhurkou špatně. Ale pak přijel muž na bílým koni. A to byl princ? Ne, prodejce ojetin. A tak žili spolu šťastně? Dokud si nezačali lézt na nervy. Konec pohádky.